Romane, tentokrát to bylo z vaší strany ještě lepší výkon než v tom prvním utkání, ale dopadlo to takhle. Tak to teď je úplně jedno, jaký já jsem podal dneska výkon, prostě my jsme prohráli a to je jediné, co nás zajímá teď. No, my jsme celou sezonu hráli dobře a byli jsme sedmí. A prostě tahle sezona taková je a já věřím, že my máme dost velkou sílu na toto otočit. Tohle utkání se rozhodovalo až v závěru, kde pak nakonec ještě propukly celkem emoce, ono to ale play-off patří, takovéhle věci. Já bych akorát se vytočil, že já nechci nic říkat na tohle, nezlobte se. Pojďme se tady dívat dopředu, vy jste už naznačil, že pořád věříte, nebo není důvod nevěřit asi. Přesně, není důvod nevěřit a kort s týmem, který máme a s tou sílou, kterou máme uvnitř toho týmu, o nás vůbec nepochybuju. Hrát je dobré mužstvo, ale myslím, že dneska jsme hráli minimálně vyrovnanou partiu a vo veľa fázach jsme mali návrh, nedali jsme góly a prostě na konci naozaj rozhodlo směšné vyloučení. Vy jste říkal směšné vyloučení na konci, z vaší strany tam byly hodně velké emoce, nestálo by za to na tom trošku zapracovat a udržet je v takové situaci? Měli jste přece jenom ještě skoro 3 minuty čas. Mám se zpět otázkou, nestálo by za to začat pískat normálně. Nevím, je to prostě hokej, je to vybičované, ideme po sebe, zrážame sa, je to prostě play-off, nemôže zapískať každý faul a prostě keď tam človek vletí do súboja a hneď to je faul, tak jednoducho, ja neviem, asi ste to nikdy nehrali, ale prostě to emócie máme, tepy 180, jednoducho niekedy to človek nezvládne. Ja úplne chápem chlapcov Filinyho alebo Peťa Jelinka prostě, že takto vybuchnú. Chcel by som vidieť na druhej strane, keby sa toto deje. Jak by reagovali. A věříme v to, že to zvládneme, prostě musíme s námi vyhrát 4x a to věřím, že nezvládnu. Já si myslím, že jsme hráli dobře, prostě musíme prostě to udržet do konce takto na úzdě a nebyť vylučený, protože jedině tam mali ty šance a dávají góly, takže hrát takisto a trošku možno naozaj se vykašle některé souboje, prostě se to píská, jak se to píská. Si myslím, že si můžeme vzít jenom to pozitivum do dalších zápasů doma, hrajeme doma před domácím publikem, vyhecujeme to určitě diváci a myslím, že klidně můžeme vyhrát oba dva zápasy, můžeme se vrátit sem. Když prostě uděláme zbytečný faul, oni to dokážou potrestat a to dokáže potrestat každý tým v extralize a když prostě to budeme furt dělat a nebudeme učíme se z toho, tak prostě můžeme prohrát pořád, to je prostě tak to prostě je, taková je realita a musíme se toho vyvarovat, když budeme hrát 5 na 5, tak si myslím, že klidně můžeme vyhrát.